Jaký tu krásný úterní den. Pro vás úterní taky, jelikož to taky natáčím v úterý a vydávám to v úterý ve stejný vlastně den. A včera nám vyšlo nový letadlo. Vyšlo nám tady Boeing 737 MAX 8 iFly. A co jsem koukal na videa, tak by to mělo být asi nejpropracovanější letadlo ve hře. Takže se na to fakt těším. Mám tu jenom dvě liverky, no co se dá dělat. Mám tu American a Iceland a Icelander. Iceland Air. Bohužel Smartwing zase nikde, takže bohužel, ale aspoň tu máme něco. Ale v Oliverku tady přece nepůjde, tady půjde o to samostatný letadlo. Dáme si tu třeba American. Bohužel to tematicky nemáme pro Prahu, takže si to jdeme vyzkoušet. Tady krásně do New Yorku. Tak, konečně jsme tady, asi 5 minut se mi to načítalo, ale to je pochopitelné, když je to nový letadlo a máme to tady. Nový Boeing 737-8, hej, kam jedeš? Parking break nemáme, dáme. A co tu máme? Máme tu, jasně, je to prostě jiný než ty Boeingy, co jsme tu teď měli, což je třeba 800, 900. Jo, máme tu třeba větší displeje a podobně, tady to taky je jiný. No, můžeme se určitě, yes, můžeme se tady podívat krásně sem do kabiny a yes. Jasně, tady máme nějaký věci, nevím, co to vůbec je. Jo, a tady máme ovládání, to je normálně, to si z toho můžete normálně něco dělat. Já teda tomu vůbec nerozumím, počkej, white. Jo, že to bude tady svítit na těch bokách, no spíš bocích, krásně bílou barvou. Když dám night sleep, both zones, yes, to je krása. Jako můžeme se s tím hodně vyhrát, to jo. Můžeme kouknout tady krásně do kabin, tohle asi business třída, nebo co to je. Bohužel s tabletama tady ještě pracovat nemůžeme, to asi bude v budoucnu. A máme to nějaký letáčky American, OK. Jo, já jsem viděl, že můžete, yes, tohle to je dobrý, i když je to úplně nepotřebný. A hele, vy tu můžete i stůl dávat. A kdyby chtěl někdo jíst, takhle mu to krásně rozložíte, anebo si to rozloží sám, to je jedno, každopádně jo, OK. Jo, tady krásně můžeme, než půjdeme startovat, projít všechny kabiny, kdo má tady zataženo, tak ho zjebat za to, že má zataženo. A různý podobné věci, OK. Potom jsem dále viděl, že můžete otevírat tady ty kabiny na kufry, OK, to je taky dost dobrý, ale sice nepotřebný. Tak, co máme tady? Tady můžeme něco kliknout, rozsvítit si, vypadá to, že ne. Jo, normálně v business třídě tady můžete dávat tady ty stoly krásně, kdyby chtěl někdo jíst, OK. No, tady slyším zvuk, že tu se něco děje, ale nic tu nevidím. Zajímavé, jdeme kouknout ještě dozadu. OK, tady se asi vaří, nebo spíš ohřívají a uskladňují jídla. Jo, my můžeme normálně otevřít i dveře. Tak, ono se to takhle otevře, ne. Tohle musíme dát pryč a teď to můžeme nějak otevřít. Tohle dát, nebo ne. No, tak teď úplně jakoby nevím, co mám jakoby tady dělat. Nejsem tyjo nějaký stevar, takže to vůbec nechápu, to mi když tak napište, jak to mám otevřít každopádně. Třeba to nemůžu otevřít, třeba se to otevírá jenom když letadlo je vypnutý, nebo když nemá nastartovaný motory. Jo, a tady je ta nejdůležitější část, proč jsem si tohle letadlo vůbec koupil, jinak bych si ho samozřejmě nekupoval, a to jsou propracovaný krásně hajzlíky. První letadlo, kde máme pohled na tento krásný skvost, kde ono to vlastně i splachuje, ne? Nevím, jestli to bylo slyšet. Schválně to ohulím a teď se na to podíváme. Hej, proč to letadlo startuje? Dobrý, tak teď poslouchejte. Jo, tak teď to muselo být slyšet. Takže krásně, kvůli tomuhle jsem si ho koupil, protože tohle během letu samozřejmě už vím, co budu dělat, budu jenom na záchodě. No, ale to je z kabiny asi pohled všechno. Teď se půjdeme podívat sem do kokpitu. Teď si to pěkně zavřeme. Jo, můžeme, koukám, si to i zablokovat, pěkně. Jo, tohle má být asi jakoby zrcadlo, nebo co to je. No, ale dobrý, máme tu teda tablet, který airport map, počkej. Koukám, zadal jsem tu letiště a nic mi to tu, ukazuje mi tu černotu. Jo, a teďka mi to ukazuje šipku. Tohle asi možná je nějaký bug, jak říkám, nebo ještě jsem to neříkal,
ale jenom to připomenu. Tohle není plná verze, tohle je pre-release vlastně vydání, takže to není full verze. Takže se to dá určitě čekat, že tu budou nějaký bugy. Každopádně máme tu i čárty. No ale já nemám podle mě Navigraph chart, takže mě to možná asi nepůjde. Máme tu nějaký video. A máme tu kameru spoza kabiny, OK. Tak to je dobrý, tyjo, to je povedený. Sice nevím, jestli to bude jako vy v realitě, když tam budou procházet pasažéry, tak je tam uvidíme, to si teda nemyslím, ale třeba jo. Performance payload, jo, tady je takeoff, po ty performance, jasně. Ident, no, OK, to asi nic není. Jako asi je to dobrý, jako mám radši ty jiný tablety, jako je například v tom PMDG, ale jo, tento taky ujde, jako jo, je to dobrý. Každopádně koukám, co je tu ještě jinak. Jo, teď se snažím vypnout takoby světla. Jo, počkej, já to nemůžu, jo, já to musím dělat kolečkem, abych, jasně. No a co tu je jiný, co jsem si všiml? Tak jsou samozřejmě tady ty obra... Hej, proč to... Já jsem nic neudělal, přísám, že jsem nic neudělal, ono to samo nastartovalo, co to je? Máme tu teda ty velký tablety, to v jiných Boeingách není. Potom tu máme autobreaky někde jinde, jako je to tu hodně jiný, já se v tom úplně nevyznám, jelikož jsem asi podle mě takový dobrý už... Možná měsíc, no to přeháním. 2 týdny podle mě, po 3 týdny už jsem nelítal a asi to taky bude, protože všechny ty, který napíšete, tak už nebudou v té hře, ale budou v Microsoftu 2024. Jelikož já těch letů mám hodně přednatočených i sestříhaných, takže teď je vydávám, takže ty lety, co teď vidíte v pondělí, jsou hodně přednatočený. Jediný tohleto video je přednatočený, nebo není přednatočený, je natočený ve stejný den, kdy to natáčím. Takže asi úplně nepočítejte. Hej, co to je? Mám to vůbec nabindovaný? Jasně, to mi funguje. Tohle mi taky funguje, no tak asi to je, tak nevím, proč to teda samo vyvádí tady ty kravinky. Každopádně, abych to shrnul, tak prostě všechny lety už nebudou v té hře. Jenom dovydám to, co mám sestříhaný a jdeme na novou hru, takže jo, pište lety dál, ale bohužel už to v té hře nebude. Koukám, že my nemáme žádný klapky, tak to dáme na 5. Tady krásně vidíme ukazatel klapek. No a samozřejmě se podíváme i na ten exteriér, protože ten vypadá taky luxusně. Ukáž, no, ty motor, to je bomba, OK, kolečka, jasně. No, musím říct, že to vypadá hodně dobře, hodně dobře. Jinak před nedávnem nám vyšel Aerosoft 330, když jsme tady u toho prohlížení toho letadla. To jsem, jak jste si mohli všimnout, nenatočil, ani to natáčet nebudu, protože co jsem viděl videa, tak to nestojí ani ukazovat. Každopádně jo, vypadá to fakt luxusně. Nebudu tady to vůbec nějak jakoby prodlužovat, já to potřebuji ještě sestříhat a dneska vydat, takže musím si trošku pohnout. Každopádně lety s tím letadlem se obávám, že budu až v tom novém Microsoftu, jelikož já jak říkám, mám to ještě hodně a nevím, kde bych to vydával. Každopádně pište mi lety s tím letadlem, určitě budou, ale až v tom novém Microsoftu. Tak, já to tady vůbec nebudu zdržovat, odbrzdíme a jedeme klasicky vzlítnout a zase přistát. Takže poslechneme si teď zvouček. OK, zvouček. Dobrá, asi je to dobrý. Tak, few one, rotate. Positive climb rate, gear up. Nevím, proč tohle vlastně říkám, když jenom to je testovací let, ale dobře. Takhle asi nějak vypadá to letadlo zvenku. Tak a já se jdu někde otočit a přistát. Jako na dotyk je to hodně živý letadlo teda. Jako fakt zatáčím malinko a tyjo, no. Jako je to letadlo hodně živý. I co jsem zlítával, tak i na dráze, tyjo, furt byl živý. A lehce se s ním zatáčelo, takže jako to by tak asi možná být nemělo. Ale zvuky jsou dobrý, jako to se musí nechat. Jako určitě to je nejlepší Boeing 737 MAX, co ve hře je a asi to tak i navždy bude. Jako určitě nevím, co je, jaký je to systémově, ale co jsem koukal nějaký videa, tak by to mělo být dobrý. I když nějaký bugy se tam najdou, ale to je jasný, když to letadlo vyjde. Tak, první přistání s Boeingem 737 MAX 8 od iFly. Jdeme na to, jdeme vyzkoušet, jaký to je. Oh, touchdown, trošku bounce, no ne, trošku spíš bounce.
Jo, ty reverzy, ten zvuk mi fakt připomíná toho Maxe v realitě. Wow! Ty vole, co to bylo? Jako s Maxem jsem letěl asi podle mě tak 3x v životě. Koukám, že bych asi měl updatenout New York scenérku. A fakt tohle je hodně živý, když zatočím, tak jako malinko zatočím a hned to zatáčí jako. Nevím, jestli teda problém u mě nebo tady u toho letadla, nevím. Ale jako letadlo je to dobrý, ještě si dáme finální hodnocení, až zaparkujem. Při parkování to není moc dobrý, takhle malinko zatočím a on to hned zatočí jako hodně. No dobrý, dáme teda parking brake a vypneme motory, ukaz zvuky. Jo, asi v pohodě. No a tohle bylo hodnocení Boeingu, nebo hodnocení, bylo to takový hodně low hodnocení. Jelikož nemám čas, jsou 4 skoro hodiny a v 5 bych to chtěl vydat, což asi nestíhám úplně, uvidíme. Každopádně hodnocení máme takový. První tu tedy máme funkčnost kokpitu, kde jako nějak extrémně jsem to neskoumal. Jediný, co bych vypíchl, tak je to, že nemůžete moc klikat na ty věci. Třeba flight director, tak nahoru, když ho musíte zapnout, tak to musíte udělat kolečkem a dolů normálně myší. Jakoby on to je obě na myši, ale chápete, že nahoru je to kolečkem a dolů normálně kliknete. To je věc, na kterou se nemůžu zvyknout ještě pořádně. To je třeba u těch světel, kde nahoru to kliknout nejde a musím to udělat kolečkem a dolů naopak to jde normálně kliknout. Jo. Takže to je trošku matoucí, ale hej, dám tomu takových 9,5 z 10. Textury. Máme tu textury, kde jo, textury asi vypadají v pohodě, sice ty kabinový moc teda upřímně, abych řekl pravdu, ne, ale jinak v kokpitu a navenek jakoby si myslím, že je to dobrý, to byla dobrá i A330 od Aerosoftu a stejně to je úplně na hovno, takže textury si myslím, že dávám rovných 10 z 10, tam není jakoby co by možná malinko něco, i když asi ne, já se v tom nebudu radši pitvat. Ovladatelnost, no to je takový mech, jako při zatáčení to moc jakoby jde to, ale je to moc živý, tohle určitě v reálu není, já nevím, jestli je problém teda u mě, nebo tady to se ještě podívám, každopádně živý to bylo i ve vzduchu, já tady to letadlo nechci nějak hejtit nebo něco takového, to úžasné letadlo, takže ovladatelnost dám nějakých 9 z 10. Cenu tu máme nějakých 70 euro, teda dolarů, 70 dolarů, což je nějakých přepočtů 1600 korun, což je podle mě za toto letadlo trošičku hodně, když mám pocit, že za Boeing 777 jsem dával nějak podobně, 1800, mám pocit, nebo něco takového. A to bylo Boeing 777, tohle je Boeing 737 Max. Ta funkčnost toho všeho, to sedí, ale jinak já nevím o té ceně, ta cena je vždycky taková, jak komu to vyhovuje, jak je, někdo má na to jiný názor, že jo, takže cenu dám 8 z 10. Upřímně jsem si myslel, že tohle letadlo bude fakt dobrý, že tomu dám poprvé, co to dostane 10 z 10 celkový hodnocení, protože nejblíž byl tady 777 od PMDG, měla 9,5, ale bohužel to nedostane, takže celkový hodnocení dávám nějakých 9 z 10. Určitě na 100% vím, že to bude lepší, že tohle je lepší než ten Boeing, co bude v Microsoftu 2024. Tím jsem si na 100% jistý. Jak říkám, tohle není plná verze, takže ještě to chce upravit, ještě to budou upravovat, takže tady tohle letadlo nechci nějak úplně hejtit, jelikož to ještě není plná verze. Tak jo, doufám, že se vám aspoň tohleto video narychlo líbilo. Je to poslední, doufám, teda poslední to, co vychází v tady té hře, protože už mám připravený jedno takový speciální videjko, kde to bude, myslím si, že zakončení tady té, ne série, no jakoby série, jo, z tady té hry, takže se máte určitě na co těšit. Tak jo, dejte tu like, odběr, pište mi další lety, ale jak říkám, budou až v Microsoft Flight Simulatoru 2024. No jestli si zalíte ještě nějaký let s tím letadlem v tady hře, nebo až tý další, to se nechte překvapit. Chtěl bych poděkovat ještě všem členům tohoto kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus.